jednu mužský mat. No a tam sasa vepsa, sasa vepsa.
taky znám nebo, tu řeč. Nebo na čurání, potom to nevím. To na mě, ale... Thank you.
Ale uvidíme, jak se na mnou stačko. Protože jako... Já bych musela, že bych tam dědět, kde se hlavně to žilo. Jo. Yeah.
ça peut intéresser finalement peut-être un producteur de vêtements de travail mortel. C'est ça aussi.
Do you wanna?
Velmi dobře.
hodin, kde zalachání byla taky.